pocházím z takové ty klasické české ateistické rodiny, kde jako vůbec se náboženství jako neřešilo, vůbec nikdo tam jako nechodil do kostela nebo ani nikam jinam, takže víceméně čistý ateismus. Ale já jsem vždycky jako věděla, že nějaký Bůh existuje, akorát jsem prostě to neřešila, protože prostě doma tam nebyla jakoby ta podpora, tak to. Ale časem jsem prostě dospívala víc k tomu jako závěru, že bych to měla nějak řešit, že bych prostě ten vztah k tomu Bohu měla nějak jako ucelit, nějak ho jako vyjádřit. Já jako Češka uprostřed ateistického Česka jsem se stala jako najednou prostě muslimkou, že to jako není samo o sobě, že já tady mám nějaký jako poslání, jako ne v tom smyslu, že bych jako snažila celou republiku převrátit na islám, to je samozřejmě hloupost, jo, ale spíš, že mám tady to poslání těm lidem prostě ukázat, o čem ten islám je, aby se ho přestali bát. Pokud ten člověk sám o sobě zlej, tak si v tom najde to zlo a prostě bude ho nějakým způsobem šířit dál. Prostě, když to řeknu, zneužije to náboženství tak, aby to vyhovovalo jeho prostě vidění světa, ale jako by s tím náboženstvím to nemá nic společného. Stejně jako když je někdo hodnej, tak si v tom prostě najde to dobrý a bude dál šířit to dobrý. Jako ve chvíli, kdy člověk jako dá najevo veřejně, že přísluší k nějakému náboženství, tak ho ty lidi začnou nějak na něj jinak reagovat. Jo, speciálně tady v Čechách, kdy víceméně všichni jsou ateisti, tak jakmile dáte najevo nějaké náboženství, tak prostě jste jiný, lidi to vědí a přistupují k vám trochu jinak než předtím. Do toho se zamíchávají všechny předsudky, které ty lidi nabrali z médií nebo různě prostě z různých zdrojů, takže samozřejmě je to jako znát, jsou tam třeba nějaké obavy, většinou pramenící z neznalosti nebo právě z toho, že ty lidi třeba to mají naučený jenom z televize, takže třeba ani nevědí pořádně, o čem to je. Samozřejmě z toho vychází různý reakce lidí. Někdo má strach, tak uteče, a někdo má strach, tak na vás zaútočí. Vlastně, když třeba jezdím městskou hromadnou dopravou, že jo, tak tam prostě ty lidi, hlavně lidi koukají. Oni třeba mnohdy ani třeba nic neřeknou, ale koukají. Jo. Prostě takový ten pohled jako... Třeba jsem měla v tramvaji, seděla jsem jako na těch lavicích, nebo na těch sedačkách a nade mnou stál pán a telefonoval s někým prostě v mobilu. No a najednou prostě jsme byli na zastávce, vystoupili lidi, takže se tam tak jako vyprázdnil prostor a on říká do toho telefonu, prostě počkej, já si musím jako tady přesunout, tady já nesnáším tyhle ty zahalený hlavy, jako, a odešel prostě o 2 metry vedle. Tohle člověk ještě snese, to je prostě, jakoby není to osobní přímo konfrontace, jo, ale pak třeba se mi jako staly vyloženě jako osobní konfrontace, jako taky to bylo v metru, kdy tam byl nějaký pán s vyholenou hlavou a byl asi trošku přiopilej, protože to z něj docela jako táhlo. No a já jsem prostě stála, já nevím, metr od něj a on začal mít takový ty podvousy, takový ty poznámky, jako že jsem, no já to nechci opakovat, to nebylo jako, nic z toho nebylo slušný, co by se dalo jako veřejně jako opakovat. No a mě to tak nějak jako nedalo, tak se tak nějak jako říká, jako to mluvíte na mě, jako to, co říkáte jako mě. A my jako, jo, to říkám jako tobě. A já říkám, jako co vám dělám, jako já tady prostě jenom jedu metrem, jako jo, já jsem tady slušný občan tohohle státu, platím daně, platím zdravotní, platím sociální, nemám žádný záznam v rejstříku trestů, prostě jenom jsem tady a prostě chci tady normálně žít. A on jako, že jsem, já nevím co, zase mi to všechno zopakoval. No ale jako na něm bylo vidět, že mu hrozně vadí, že mě to jako že mě to neubližuje. Že to, co on říká, mě prostě jako neranilo, že já se ho nebojím. Jako já se nenechám zastrašit. Jo? Což jsem teda asi výjimka, protože vím, že spousta holek, jako, co třeba šátek nosí, tak s tím má jako velký problém, že prostě fakt se bojí a jako prostě nemají rádi tu konfrontaci. Mě to nevadí, jo? Takže já jsem prostě se mu víceméně vysmála, jako, že mi tady nebude takové věci říkat, že jako co jako on mi tady bude vykládat. No a on se potom jako na mě tak hrdině podíval a říká, kdyby tady nebylo tolik lidí, tak tě zmlátím. Já říkám, ty seš hrdina, jako jsem se mu vysmála. Toho teda dožralo jako úplně, že vyloženě jako zjistil, že fakt nemá navrch. Potom se teda vzmohl na to, že mi teda jako ublíží. Tak se mi snažil dát facku, ale bylo to víc, že se mě takový, jako, že takhle hmátnul a jako spíš mi tak jako pohladil. Jako, tak to bylo takové zajímavé. No potom jako jak jsme dojeli do zastávky, jak se otevřely dveře, tak jsem na něj prostě začala řvát, ať prostě odejde, že jako tady se mnou jezdit metrem prostě nebude. A víceméně jsem mu vykázala z toho metra ven. Tak ještě na mě teda hrdině plivnul, než odešel. Já si totiž myslím, že kdyby už se opravdu k něčemu došlo, jako že by mě vyloženě napadnul, takže se někdo asi ozve. Já si myslím, že jo.
Já prostě mám tu víru v ty lidi, že tohle by ty lidi jako nedopustili, si myslím já. Možná se pletu, ale tu víru jako v ty lidi mám. No. Jako jsou problémy v Sýrii, že jo, předtím prostě třeba Charlie Hebdo, že jo, ta redakce a tak dále. Prostě bohužel těch věcí je hodně a ty lidi to samozřejmě vnímají a čím je toho víc, tak tím je ta situace, jako, tím je i ten názor na mě jako horší, když to tak řeknu. Drtivá většina Čechů v životě muslima neviděla, na to, aby se s ním bavila. Jo, a tam si myslím, že je největší problém, že ty lidi si myslí, že vidí, o čem je islám a přitom žádný muslimy neznají. Takže tam nemají tam ten feedback jakoby sami pro sebe s tou realitou. Takže vnímají jenom to, co slyší v těch médiích a nemají ten reálný kontakt. To si myslím, že tady právě nejvíc chybí. A já si myslím, že jakmile si lidi poznají, tak si myslím, že spousta těch předsudků zmizí a že ty lidi budou schopní spolu normálně žít. Los delitos de odio tienen un impacto profundo en la vida de las víctimas, de sus familiares y amigos, y en la de los miembros de su comunidad. A menudo, los obligan a vivir en soledad y aislamiento, con miedo a ser objeto de ataques similares en el futuro. Asimismo, los delitos de odio representan una amenaza para la sociedad en su conjunto. Son indicadores de la existencia de tensiones profundas que pueden debilitar la convivencia y producir espirales de violencia en nuestros barrios y ciudades, sobre todo si no son adecuadamente visibilizados, investigados y sancionados.